Čus lidi, já vás zdravím u druhého partu na Honorový challenge. Jmenuje se to Charlie Challenge. No a uvádí to tady Milan, David a samozřejmě ten, který bude vyvolávat. Takže 3, 2, 1. Počkej, kdyby něco, hele, nouzový východ je, máme pocit, takže zrhneme dveřma nebo skočíme oknem. A nebo to hodíme na ségru. Tak dělej. Se bojím. Ne, ty to řík. Tak dělej. Ne, já se bojím. A ty jsi to vybral do prdele. Charlie, seš tady. A nefoukej do toho. Běž dál. Charlie, seš tady. Charlie, seš tady. Ty kretane. Tak musíme znovu. Charlie, seš tady. Charlie, seš tady. Charlie, seš tady. Já jsem folk. Já vím. A ty... To nikdo nefoukal. Počkej, je to bylo vidět a dáme tak do toho pusu. Ale je to yes nebo no? Yes, to bylo. Takhle se to přetočilo. Takhle. Kdo zdrhá je borec. Teda kdo nezdrhá je borec. Ne, jdem to vyzkoušet znovu. A teď jinou otázku. Třeba, jestli mi něco vyklebou nohy, hele. A jo. Ty zaklepeš? Hej, nouzový východ je. Hej, jak to teďka mám říkat třeba? Já nevím, nějakou otázku. Ale takhle to už tím. Charlie, Ne, nějakou otázku, jako- Charlie, necháš nás žít. Buď ano, nebo ne. To se bude klebou nohy, kámo. Lidi, ty vole. Charlie, seš tady. Se bude klebou nohy. Charlie, seš tady. A takhle pomalu to nemohu. Točíme to. Takže čus lidi, vole, my už se fakt bojíme, ty vole. Tak my... Ty vole, my snad dostaneme depku. My Tady ho šibor, když si to bylo vlastně jak ty v tom rychle zdrháme. Nějaký hnusný obraz. My zdrháme rychle jako ven, kámo. Tak jo. Počkej, nebo Uvidíme se venku. já dám rychle na YouTube a čus. Ne, uvidíme se venku. Nebo uvidíme se venku. Uvidíme se venku. Jo, takže Čus. Takže čus, vole, my se úplně vystrašili, kurva. Hej, že jo, lidi. Ne, vole. Ty kurva. Sorry, ale já jsem to stopl, takže my jsme se přesunuli trochu. A Zřvala nějaká babka. jo, ty vole, ale fakt jako lidi, ty vole. To se mu nedá uvěřit, že existuje. Já jsem myslel, že všechny videa, co jsem viděl, jsou fakey, ale teď, ty vole, lidi, ale fakt, do Ale prdele. aspoň ale dejte like, Jo, nebo odběr. dislike. Ne, dislike ne, vole. Odběr hlavně. Ne, kdybyste nechtěli dát like, tak si polipte prdel. A nebo to sdílejte na Facebook. Jo, sdílejte to. A nebo aspoň dejte teda ten like. A nebo aspoň, Nebo nebo ten odběr, dislike prosím. teda. Odběr, dejte. Dislike, když tak. Ne, odběr, Nebo prosím, dislike, odběr. dám like. No. Jo, takže. Tak, s vámi je. Čus! A čus! Čus! Tadek.